Bohatý, jste hrozně bohatý. Jak vám to předvedem. Jak to chcete dokázat? No. Peníze? Eko! Jo, to jsou eura! No jo, vemte! Vemte si! Berte zlaťáky, eura! Lojza se řekl jen to tam rozhodně! No jo, my to potřebujeme! No to je skvělý! No tak, je vidět, strádat tady nebudeme! Zlato! Takže vám to skvělý tady jitrnice! Ale vítám zlato, eura! No to je takhle, tak peníze, takhle bohatý lidi zárnožte určitě hodně do ovce. Ale peníze nejsou všechno. Zlato, co dál, Lojzo, co dál? Tak jsme z Prahy, máme kontakty, spoustu kontaktů, důležitých kontaktů. Jaký kontakty můžete mít na to? Co bys tak zařídil tady? No, co bych zařídil? Třeba tu vaši vodu hnusnou. Jakou vodu hnusnou? To je třebotovská voda, ty. Já ukažím to. Z Prahy vám dokáhnem lepší. Tady děláte vodu na 10 let. Máte, čila jsem si vodu a koukejte. Tvrdá jak šutra, nedá se to pít. Je tady vápenec, no co s tím uděláme, ale... Voda už je zařízená. Ale kde? Ale tyhle kontakty nepotřebujeme, to máme, to bude. To ne, tak to... ještě něco byste chtěli. Tak no, co? No tak, děti rodíme, spoustu dětí, máme tady první. No, no, děti. Počkej, pardon. Potřebujeme třeba Pavlus, na Pavlus se to přišlo. Přátelé, a nejde to udělat dole? Nejde. Ten jak se pokaká, tak se posere. Tak vydržte. To nebylo volánu tohle vůbec. To je Pavlus. To je tamto zlato. Vůbec. Ono to vypadá, jak jitrnice si to stojí hovno. No, dobrý, je čistý. Počkej. No tak takhle, jako děti by se taky hodili do obce, zajistí nám to důchody. No dobrý. Tak jako tři věci umějí, no dobrý. No, ale co? Kurá? Ještě něco, ještě ale hodím to zpátky. Neházejte to už po nás. Jsme kulturní, multikulturní. To by se tady hodilo, každý týden se tu něco děje. Fatima, nádherně tancuje. Já bych mohla být kroužek břišního tance. Břišní tanec? To tady nemáme. Tak já hrozně rád zpívám a skládám písničky. Zpívám. No tak nás přesvědčte, ukažte to. No co to, já, hlavně ty lidi. My jsme dokonce cestou, když jsme šli po té nové silnici, která nás se nalákala, tou třešňovou alejí, tak jsme vám jednu písničku složili. A věřím tomu, že tady zlidoví. No to si rádi poslechneme. A Fatima tam zatančí, ne? Počkejte, ona se musí nejdřív slíknout. Aby dobře. Já ti pomůžu, Fatimo. Aby dobře tancovala, aby to šlo, tak vydržte. A držte opatrně s ní. Jasný. Zadržte se, Lojze! Zemi! Ne, nebojte se. Co se bojíte? To je jenom krmítko s časováčem, abych věděla, kdy budu krmit. To jsou hořitky trubičky. Aha, to jsme si oddechli tedy. Pavlíčku, ty si tady sedni a nic nedělej. Ale já jsem jim taky chodí na lakrout. Ale to na rameně, to rozpadne. Tak děti. Každé jednu. Bacha, bouchne to. Arnošte, já nevím jak to, ale já jsem se asi jako jedinej ústřík. No, další. Už nemám. No. Tak. Tak jdeme na to. Říkali jste, že umíte zpívat, tak zpívejte. No tak nám něco pusťte a třeba se do toho strefíme, že jo. Tu mojí. Na třebách je cesta jako žádná ze starou, byla je cež něma. Když tu po ní v létě, radostně na světě, co dva pletu nohama. Na kon
si té cesty trnité, stojí tam tvrz jako hrad. My migranti přešli, bohatí a sešli, začnem sobě notovat. V tvrdým převáku bylo plno sedláků, nemakali, jenom chtěli spát. Tak jsme přišli z Prahy ukázat jim svaly, aby začali pracovat. Od těch, kdo se tam mají migranty, obec kvétá čím dál víc, my migranti pražský, budem tady šťastný, nastavíme svoji líc. No, já si můžu umět, já bych je bral, přátelé, já bych je bral, ale na nás to tady nezáleží jenom. Musíte být svoje. Takže tady máte jedinečnou možnost, migranty, běžte tam. Běžte si do rohu, teď jedinečnou jdu. Jedinečnou možnost vyjádřit se uprchlické krizi. Máme tady akustický přístroj. My jsme si tady z obecního úřadu vypůjčili zařízení na volby. Potřebujeme, Pavlusi, pojď sem, pojď sem malinký, pojď, tak, umíš to držet? Umíš, když umíš držet dudlíka, mu dokážeš i to. Toto zařízení, vážení, měří decibely. A čára nula, ne, nechceme, ano, chceme. Kalibrujeme. Dej to do půlky, jestli to funguje, zkusíme. Děti, zkuste zazvát. Ano, vidíte, že funguje. Tak. A teďko budeme hlasovat. Takže Arnošte, dej to do nulové polohy. A pardon, kalibrujeme. Kalibrace. Takže, Sondu. Tak, a kdo nechce, aby tady Fatima, Lojza a malej Pavlus nebydleli, tak začne křičet. Takže, 3, 4, teď! Buď to ticho! Málo, moment! Tak, a kdo chce, aby tady s námi byli? Tak, vás začne! Tak vítejte v Přemotově, natrvalo. Děkuju. A já gratuluju, Pavluši. Tak, Fatimo, gratuluju, tady předávám přemotovský občanství. Gratuluju, no málej, ty jsi rozkošnej. Díky. Je tam, výborně. No, počkejte. Je to tam, výborně. Občanství dobrý, ale. A kde budeme bydlet? My zvyklí na luxus. A, no na co jste zvyklí? Já potřebuji 7 ložnic a 7 koupelen. 7 ložnic a 7 koupelen? No tak to snad, aby jsme dodali do bytovek asi. Tak asi do bytovek, jedině jinak mě to nenapadá. Ne, to budeme muset vysvět, aby to v to ne. Ale spravedlivě. Jo, má někdo zájem? Tak kdo má zájem a má 7 ložnic, 7 koupelen? Ne? No tak jo, dobře. Dobře. Musíme uděláme losovat. To demokraticky. Přátelé, tohle je losovací zařízení, opět z obecního úřadu. V té krabici jsou všechny čísla popisný, to znamená všichni, kdo tady jsou v té bedně. To a teď se mluví, kdo ty migranty vyhraje. Takže přátelé, připravte se, začínáme točit. Toč. Dobrý. Arnošte, vyndej. Jsme zvědaví, všichni jsme napjatý, takže kdo... Tak a migranti budou do ulice u Rybníka 158 Průrochovy. No tak je to tady, takže paní Průrochová. Pojďte, pro ně. Kolik? Paní Burdoková, pojďte sem. Kolik máte koupelen doma? Kolik? Tři. To je málo. To je málo. Ani nebo šplouchne malej Pavlík. Tak nezlobte se, musíme losovat dál. No chovy to nebudou, Arnošte znova, roztoč to. Šanci jsme jim dali, přátelé. Tak, losujeme. Mají smůlu, prostě u nich to nebude, jsou smutný, neuděláš nic. Tak. Dáme, moment, aby to bylo regulérní. Karlštejnská, 3,
Mouchovi, solopisky. Jo, on, solopisky patří pod Třebotov, takže no, to se není počkej, máte kliku, protože pan Moucha zvaný Mušák, to je vážený občan, zastupitel obce, pracuje u záchranky. Dobré srdce, tam se vám bude líbit. Jenže, já jsem se díval do mopy a ty... Co to je za kolonii Třebotovskou? To je Třebotovská kolonie a nevede tam ta nová silnice. Tam mi nepůjde. Tak, no tak, je pravda, že to tam nevede. Tak ještě, tak, poslední. Tak se Mouchu omlouváme, není to dost, no. Ale koupelen mají dostatečně. Tak ještě jedno losování, já už nevím, jsou opravdu nároční, no, ale přišli z Ořechovky. Moment, tak nám to nerozpadne. Stačí jedno, já myslím, že na to není moc čas. A je to hlavní 20, Šurovi, cože? Máš otík? Jo, starostka. Ne, tak to taky nejde. Střed zájmu, nezlobte se, tohle je... Tam si to velký to je, koupelé na pokoju a to, ale to je střed zájmu. Starostka, střed zájmu. Co si uděláme, Arnošte? Zatím... Já mám nápad, počkejte chvíli. Jo, to vyšlo. To vyšlo, takže... Přátelé, koho zajímá, jak vyřešíme bydlení pro naše migranty, už můžeme říct naše, protože... Už jsou Třebotováci. Přijmuli. U hasičárny to zkusíme vyřešit. U hasičárny to vyřešíme a poprosíme tedy Big Bad Mistra Bláhy o nějaký song. Potom Pošťáka si vezme dělo, ten mě neslyší. Připraví se dopředu s dělem a bude průvod k obecnímu zálu. My vám ještě zopakujeme, co se bude dít. Takže